Ahoj lidi, já vás vítám u dnešního videa a dneska, jak můžete vidět, si zahrajeme Among Us s Davidem. Čau. A teda, jak můžete vidět, máme tady mapu The Fungle. Potom tady můžete vidět na naše settings. Jo. Takže tak no. Takže budeme tady takhle čekat a ozvem se vám, až jdeme hrát, až půjdeme hrát vlastně. Tak máme tady další hru. Nezapomeňte... Upsík. Halo? Halo, slyšíme se. Nezapomeňte dát like, odběr a zvoneček. Jo, zapomněl jsem v intro říct. A nějaký koment dobrý. Jo, přesně. A máme teda questík v laboratoři. Kámo, ty jsi stopero. Tento. Kámo, my jsme včera hráli a aj tak si ma podozrieval. Nie, teraz som u Greenhouse. Ale kámo, toto si nerobil, keď si bol tvoj. Čo? Ty si držal hubu. No lebo mi vypadol mikrofón, mne vypadol mikrofón. Ja som to... vypadla... Čo sa stalo? Svinajme! Ale ja neviem, čo sa stalo, what the fuck? To čo bolo za hru? Vyhral si, lebo si bol impostor, svinajme. Veď ale ja som asi nedal ani kill jeden, what the fuck? Máme tady další hru, je nás 15. Jsme tu s novou partou, takže jdeme na to lidi! Tak, schválně co budu. Crewmate. Kamo, do pizdy, prečo nemôžem ani raz byť impostor? Aha, tak teraz si 100 pro impostor. 100 pro. Kamo, ja mám tracker. Ja ti kľudne... Dobre, tak daj mi trackera, daj na mňa trackera. Kde si? Máš? No. A teraz dostaň tu a ja ti poviem teraz a ty mi musíš povedať, kde som. Môžem už povedať? Ešte ne? No doriti. Dočkaj, stále čakaj. Kde si? Je to ten. Je to, ako sa volá. Je to Norris. Norris. Ti zabil? Aha. Je to N-O-R-R-I-S. Je to N-O-R-R-I-S. Bol v splash zone. Aha. Je to N-O-R-R-I-S. Napíš, je to N-O-R-R-I-S. Napíš to. Plus, rýchlo to napíš. Chápete to lidi, já jsem jako první den. Já to nemůžu pochopit tohle. Povedz, že to je on, je to ten TRRI, alebo ako sa volá. Norris killed. Stále to tam spamuj to tam. Takže lidi, jo, je to tak. Prostě jsem první dead. Čože? Ty pizdoch! Kamon. Svině jedna. G. A bol si? David, bol si im? Nebol som. OK. Takže impostor je Norris. A ještě T-Red Hirt. Hej, ty Red Hirt. Je to tu? Crewmate, there are 3 imposters among us. Come on! Your role is tracker. Som tracker. Pizdy. Som tracker. Slyšíš? A ja. No ja nie som tracker. Pizdy. Kámo, ty kokos. Aha, tak asi už. Come on! Viem robiť tasky. Viem Alan utišiť, no. Už to? Je to podľa mňa, je to tento.
To mám rovnou questík. Red sauce. Red is suspicious. Kámo, oni hovoria na mňa do riči. Kámo! A ty prečo na mňa dávaš, kámo? Ja som dal might be. Extra melon is suspicious. We fresh and one little soda pop. You're lucky girl, everything I make girl. You're a soda pop, my little soda pop. You're a soda pop, my little soda pop. Fresh and one little soda pop. You're a lucky girl, every time I wake up. You're a soda pop, my little soda pop. Kámo. To viděl si to, koľko ľudí pro teba hlasovalo? No kámo, lebo to ten debil dá, že si tu spíšel sám. Nechápem, kámo, robím si tasky. A tu jediné, počkej. Ja splash zónu. Kámo, kde mám to? To je toto? Počkej, čo? Ok, ja už to viem, kto to je. Kto? Kámo! Fakt, že nie som impostor. Ja voutnem toho. Asi toho. Deskbulky. Refresh my little soda pop. You're lucky every time I drink up. I was going to collect tables, okay. Kámo, tu je taký Poľak, taký Makos. Makos. Činčo, papa. Kto ma toľko hlasoval? Bol si im. Nie. To bol im. Ty si bol. Jasné, že si bol, že jo? Počkaj chvíľku. To bolo jasné. Tak lidi, tuhle hru tak máme přes Davida, jako bez Davida, protože se mu něco se mu přihodilo, takže tuhle asi jedinou hru tak budeme sami a jo. Crewmate, there are 3 imposters among us. Your role is scientist. Ok, takže to může tak být. Tak máme tady košík. Hop, dobrý. Kámo. No, kámo. Tak máme tu další hru. Teďka bohužel už bez toho Davida, protože on už nechce hrát, takže teďka si to zahrajem už poslední hru a půjdu to sestříhat a asi zítra to vydám. Crewmate. Dobře, no tak na poslední hru
Je to docela obyčejný, ale budeme se držet hodně u lidí, teda co tomu je prostě. Podle mě bych. Sorry. Skip out. Ach je, ale jako. Já bych tomu jako nerad jako věřil, jakože. Nevím, hele moc, jako nevím. Tak jo, ale tak zkusíme to, no teda. Tak teda, máme přidat skip, aby se voltnul jeho, protože já ho prostě voltnu. Zaslouží se to jako něčeho, nic volá meeting. Ne. To jako tomu jako neprojde. Jako chci říct, že mu to jako neprojde. Hele, tak lidi taky to voltovali. To bylo vtipný. Mě taky vyvoltovali. Tak. Jdeme do Splash. Tohle je Zone a tohle je Splash, takže Splash Zone. Třeba jako tank Kativike. Zase jeho toho týka Leipzilus. Jako je to možný, no, že to je on. Přemýšlel o tom, že o tom dám, ale já jsem jeho prostě, já si myslím, že to je on, je to prostě on, no. Tak, další už máme na té druhé, takže jdu teďka do komunikací. Omlouvám se. Nechtěl bych... Where? Já bych nebydal. Pane, to bude ten done screen, já si to myslím. Down screen. Gamat. No one was ejected. Skip. Takže já jdu zase do mining pit a potom jdu lookout.
Takže. Tahle poslední hra je hrozně divná. Prostě jak přijde. Já si stojím za tím, co si stojím. Matt Swindy votuje Dull Screen. Oh, man. Schválně. Pojď ještě. Neřeknou nám, kolik zbývá impost. No ne. Já jdu zase do toho lookoutu. Je to vážem. Tady týpek jako čistý. No jasně lidi, já jsem to věděl. Crewmate, there are 2 imposters among us. Your role is noisemaker. Some noisemaker. Kámo, ty si 100%. David, kde si? Dobre, modrý je impostor. Lebo sa len tak spavnul u David, vente. David, poď sem. David, poď za mnou, mám to quest, čo môžeš vidieť. Poď, mám quest, čo môžeš vidieť. Poď sem. Tu. Kúkaj. Ja viem, že si impostor a ty ma chceš len nalákať. Nie, poď sem, kúkaj, ale fakt kúkaj. Nie, sú tupí. No dobre. Kto ťa zabil? Jaký? Nikto ma ne... Kto? Červený ho zabil. Červený je impostor. Oj, teraz nevieme dať. Čo sa deje pre Boha? Ohlasuj červeného. Fakt? Čo? Až je mŕtvy. Červený. Tesus. Tak to bol David. to sa bude červený. David, No. chceš mi volať čo povedať? Čo? Čo? Si náhodou imp? Ne, som. Ľudskare. Oranžový. Ľudskare? To je ľudskare. Dávaj Orange? oranžového. Oranžový. Ja som na strašne dlhý vojčík, ja to musím premeniť. Do prdele, tak ty si fajn, ne? Pre Boha, to kto urobil tak dlhý timing? Že halo? Čiže chod do pierdole. To je jeho. Ako do pierdole, môžete sa ísť hrať iba sami. Ping 90, je mi 81. Vicky, aký máš ping? Taký pích. Ping. Čo je pích? To je, jak to seka. Dole máš. Vicky, daj head nohy. I hneď. Viktoria. Viktoria, že daj nohy do prdele. Už som reálne sa na svojej posteli. A však aspoň nerob zle. Ček. Mám pocit, že ma zabije žltý. Až k žltý je Matias. On ťa zabil? To je debil, ja som to vedel. Čo? Čo je? Ty si debil. Čo je? Ja som vedel, že si impostor. Nej som! Kľudne ma voľnite. Hlavne, že si zabil moju sestru. Nezabil ma, ale fejkuje on. Nej som, kam? No Ja tak som aspoň... vedel, tak on ma tam Dobre. toto a tam nebol quest. Tak ma vyvoltujte, aspoň si môžem papať. Si fajný. Že... Ale ja fakt nej som. No, neviem.
Je mi nemáty. Čo? On je impostor? Tak to sa poser. Ty nevieš sledovať, že kto je impostor, ale Bareček. Bareček. Ale tebe tam neukazuje, Viem, kto je impostor. No, kto? To? Nejaký Flea Carnage. Flea Carnage. Taká Free Carnage je impostor. Jaká je to farba? Jaká je to farba? Taká červená, hnedá červená taká. Ja, je to ruda? Má na hlave kvetinač. Pozor na ňu, má na hlave kvetinač. Taký... Vicky, Pozor na neho. Vicky, pozor. Jak sa volá? Kámo, typek ho... Flea Carnage. Free Dal Carnage. report, je to on. Ten, čo to reportnul, je to on. To je on, čo to dal reportnúť. Hej, okej. Jak sa volá? Free Carnage. Je to on! O, Je to on! Nie, však on vidí, že kto to je. Ten jeho kamarát, lebo má aj takú rolu, že vidí. Yes! Au! Teplo. Takže děkuju, že jste tady se mnou byli až do konce tohohle videa. Nezapomeňte dát like, odběr, zvoneček, nějaký hezký koment a vidíme se zase příště. Zatím čau.